Čus bus. Tohle je naprosto zbytečný video o mém mototripu na Hondě CBR 1000RR, a.k.a. závodní speciál, který na cestování není, ale já tímto jdu stačit do kapsy všechny cestovatele na drahých cestovních motorkách, takže chtěl bych se pochlubit, jedu na 3 dny, taky i na 2 noci. Podařilo se mi zbalit sem. Podle mě tak půlku věcí, co potřebuji, nemám. Ale to nám vůbec nevadí, protože jedem na punk. Takže pokusím se to udělat co nejméně nudný. Můj cíl je aktuálně jít se najíst asi do Olomouce a pak pokračovat směr Šumperk, kde bych to někde, nebo Jeseník, kde bych to chtěl někde zapíchnout. Budu spát někde úplně určitě, byl jsem někam v Děkáči ještě, takže jsem na to zvědavý a bavte se a užijte si to. OK, takže já jsem projel Šumperkem a jsem v nějakým Rachotíně a šumte, co jsem našel. Takže dáme rychlou station a pak jdu hledat jídlo. Až někdy budete přemýšlet, jaký udělat workout, tak rozhodně tady tenhle hoši. Čekuj to, kámo. To je snad, to musí udělat ale včera. Dost drsný. Tady ještě druhá část. Jdem se zabít, guys. Protože v takový výšce jsem to ještě nedělal. No, teďka jsem v Šumperku, opět, kempuju to před Bylou, protože dobíjím helmu a dobíjím mobil a píše mi mamka, že ve Velkých Losinách, tak koukám do navigace a to je 11 minut cesty 8 kiláků. Takže plán je teďka jasný. Jedu za mámou. Super, chtěl jsem výlet o samotě a mamka bude pořád prudit. Takže pojedu asi pozdravit, až trošku dobiju baterky, pak potřebuji najít vodu, pak potřebuji najít jídlo na večer a nějaké dobrý místo na spaní. Ale koukal jsem po horách tady, nejdou vidět, ale jsou tady hory, všude, teda, pardon, kopce, úplně hezký, takže něco najdu, takže tak. Tak jo, tak já jdu hledat vodu. Pokračujeme v krasojízdě. Dámy a páni, máme tady úsek smrtelných nehod, to znamená něco pro mě. Jdu si nachystat svůj profistativ a zkusím udělat nějaký pořádný shot.
Milované policie České republiky, silniční kontrola. Jo. Sundám svůj profi stativ. Takže aktuálně je 6:45 a já hledám Biskupský lom, abych se odsachtal a případně tam i přespal, ale čekujte, kudy jedu, jo. Shit. Damn. Tohle je paráda. Taková vesnička. Nádhera. Tady si myslím, že si když tak najdu místo určitě. Takže já jdu pokračovat v jízdě. Když jsem tady našel místo, jdu to rychle odčíhnout, kde to vypadá, že by se možná dalo přespat. Děkuji. Jdu tady nějakou cestou. Tam mám motorku. Tady to vypadá dost hezky. Tak se půjdu mrknout, jak to vypadá nahoře, jestli to nepůjde. Tak. Takže říkal někdo plácek číslo 1. Já si myslím, že jo. Tady jakoby ohnišťátko, posezení. Tady je to velká romanťárna. Mrknu ještě vejš. Takže jsem našel brutal plácek, akorát jsou tam nějací obyvatelé. Takže teďka to vědu k tomu plácku a podívám se ještě vejš. Jestli tam něco nenajdu a pak si skočím dát koupec. Všechno natočím. Takže tady máme ten plácek a tady hnedka u toho je lom. Ale teďka jsem potkal moc milýho pána, ten ještě ukázal jedno místo, tady jsou nějací škaliči, takže možná pojedu na druhé místo, ale dívejte na to, to je úplně senza. Úplně parádní. Parádní tady, takže já si to tady trošku projdu, hodím koupec, pojedu se podívat na to druhé místo a uvidím, kde to zakempuju. Tak mám favorita. Vohýnek. Výhled na Jeseník. Hezký pláceček. Nějaká zřícenina, paráda. Mrknu ještě dál. Hustě tady další plácek. Nějaký opuštěný barabizny. Tak další plácek. Ještě mrknu tady dál, jak to tam vypadá. Takže plán je následující. Pojedu se podívat na ten hřeben, co mi ukazoval pán na mapě, to je 9 minut cesty. A když tak se vrátím, pokusím se vyškrabat semka nahoru. Ale je to tady extrémně nádherný. Fakt úplně, ty vole. To jsem potřeboval, děcka. To jsem potřeboval. Fakt extra krásný. Takže zkusím se ještě vyškrábat na ten plácek, co ukazoval pán. Když tak se vrátím sem a tady je to jasná volba. Takže zatím čus. Jakoby, já jsem ztratil tu polohu od toho pána, co mi on ukazoval, tak jsem si říkal, že to zkusím tipnout a už jedu asi takhle třeba 3 kilometry. A jsem někde nevím kde, takže to asi za chvíli otočím a asi pojedu za nima. Říkal někdo nejromantičtější čůrání pod sluncem? Sleduj to. Vážení, každopádně... Počkej. Shit. Každopádně vracím se za kolegama k lomu, protože tady asi jsem to netrefil. Já jsem tak 4 kiláky lesem
jsem někde, nevím kde, jsou tady určitě vlci. Takže já se vracím a jdu si tam rozdělat spink, protože už mě tlačí čas, mám tak hodinu do tmy. Takže frčím. Hoši, takže vrátil jsem se zpátky a tohle musím vyškrábnout hore. Takže jsem na to dost zvědavej. To je Hankek dement. Takže jdu na to. Držte mi palce. Dokázal jsem to. Sleduj tu nádheru. Borci, tak neříkejte mi, že tohle není dream. Mašina. Výhled na Jeseník. A ložír. Hoši, kurňa. Čekujte to. Vypadá to hrozně, ale je to bomba. Spát pod čirákem vedle motorky. Kámo.